kdo jsem mohl nevíš, kam se sypeš, ty vole? Vole, řek. Je. No ahoj. Spíš ona nepoznává tebe. Prosím vás, stop! Vám to kousek předvedu, no co je? No co je? Co? Bylo to důležitý období, kdy spolu hráli tři největší osobnosti komediálního divadla. Je nám přes 60. Můžeme si pozitiva zopakovat, paní doktorko. Znamená to, že mi zašijete řiď? Nechcete mi, doufám, říct, abych to nezlehčoval. Je libo? Ne, počkej. Co ten tady dělá? Bejt děda, znamená být nejdřív opec. Co se mi to tady snaží se hrát ze šeškádu? Se Silvií jsem udělal svoje tři jednoznačně nejlepší představení. Až to se mnou kešky, bejt. No tak to zkuste. Toto je co? Air condition. Mapa.